Čau lidi, vítejte na kanále Autofakci a dneska tady máme speciální videjko a je to vlastně ještě pokračování speciálu za 500 odběratelů, protože minule na Smržovskou jízdu jsem bohužel vyrazit nemohl, neměl jsem odvoz, jak už jsem říkal ve videjku, takže jsem se rozhodl, že vyrazíme na nový spot tady v okolí mém, kde se dá natáčet a natočíme tady nějaký jedno videjko. Takže si to užijte a můžeme jít na to. Yes. A zdravý další traktor. Thank you.
Ale to je ta vždycká autovka, teď se. Yes. Tak i neskutečně baví.
dnes. Kde to byl poslední kamion, to bude konec tohohle videa. Kdyby se vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo nějaký hezký komentář. A vlastně, jak už jsem říkal, je to jako náhrada za tu smržovskou jízdu k 500 odběratelům, takže snad se vám to líbilo. A když budete chtít, tak příště se můžu přijít a jít natáčet na druhé straně, směrem na Liberec. Já jsem děl na Prahu, protože na Prahu většině jezdí lepší kamiony a auta, no. No nic, tady to bude úplně všechno, takže se mějte a zatím čau.